Nějakých 34 lidí tady. Co, jako, že jsme zatím někoho nenarazili, nebo? No právě, 34 lidí, koukáš do města a nikde nikde. Ty vedy, cílem si minul u toho Myškinu. To jsme tam procházeli, jak... jako hele, dostačí hele, nahoře. Hele, ticho, ticho, ticho. Nahoře jak je kreška, vedle jezírka, běží sem dolů tři týpci po poli. Čtyři. Jako od Sosnovky, jo? Jo, jsou, když běžíš dolů, tak napravo od Sosnovky, jak je ta treelina. Teďka nad Stodolou už jsou v té treelině, teďka v těště. Jo, možná. Jsme jim měli za chvilku vidět. Jsou to fulgíři víceméně. Ten první běží s bouchačkou. Druhý modrý baťoch. Všichni mají čepice. Dva zůstali v té treelině. Někde. Dva běží dolů. Vidím jednoho, ten čumí dolů z treeliny směrem na militárku. Takže za Lester baráku jeden stojí na poli, ale já jenom ne v tom rohu a vrací se zpátky. Jeden běžel určitě dolů. Jeden tam furt čupí. Čumí dolů. Dva jsou určitě nahoře. Na úrovni té treeliny. Jeden tam pobíhá, tři jsou nahoře. Jeden sedí v treelině a dva jsou na úrovni treeliny v lese. Jeden běží směrem teďka k té pile, jakoby lesem. Druhý tam pobíhá furt v lese. Nahoře tam pořád čupí. Treelina něco? S tím žluto-zeleným barákem je treelina. Jo. Doprava od lesa. Tam ležej dva, jeden tam leží, druhý sedí za zítkou zhruba uprostřed. Jak začínají ty žlutý, ty břízky, tak jeden leží přímo dole. Teďka si stoupnul. Ve tři jsou tam nahoře, v té treelině teďka. Jsou tam zase jenom dva. Ten jeden běží dolů. Jakoby na 100 dolů. Celé hnedka. Já na tuhle dálku nemůžu na ně střílet. Dva jsou nahoře, ale ostatní běželi dolů. A teda asi no, jsou vidím. Čtyři. Chtělo by to v poklidu na jistotu zabít prvního jednoho. Já jsem v tom lesíku svým nad školou ještě. Sobě, nad benzínkou. Pedro s Etíkem. Já jsem hned za tebou nahoře. No, já jsem nahoře vpravo asi od té stodoly, když koukáme dolů na tu. Jak jsou to ty jehličnanické stromy. Mám výhled akorát na trošku na tu bejsku a na tu stodolu mám perfektní výhled na tu louku nad tím. A nikde teda nevidím. Pořád jsou tam dva. Jeden se bych dolů k té elektrárně, to už jsem viděl. Yeah. Druhou stranu nevidím, protože to už mi nebere skou. Já vidím furt ty dva v té treelině jsou tady. Jeden furt leží a ten má asi snajprovku. Teď koukám na tu zelenou. Druhý tam teď stojí. Jeden běžel někam k té stodole. Jeden je ve stodole, teď se běh dolů, si schodu a kouká dolů. Přes puškohled. To zkusím. Jo, je ve stodole. Je tam. Zrovna v situaci, že ty vole. Ale teďka ten, co ležel, se rozeběh treelinou k lesu. A ten kouká ze dveří stodole. Taky. Tam je ve stodole. Přímo ve dveřích vlevo, jakoby je ve stodole. Běží lesem, jeden běží lesem směrem jako ke kryšce. Do zádu za tu, nebo k pile a druhý běží do stodoly. Nahoře ještě někdo zůstal v té tříhle? Ne. Nezůstal tam ani jeden. Jeden se běh dolů ke stodole a druhý mi přijde, že běžel zatím. Jeden teď běžel ze stodoly. Jo, běží lesem do zádu.
Vrací se ke stodole jeden. Z lesa. Jeden běží po poli dolů. Kolem zombíka. Jak je trafu stanice. Na další trafu stanice běží. Běží jakoby na tu cestu. Já to vemu do té tree liney. Jeden je v té běžce a běží k těm předním vratům. Nebo do toho předního domku, teď on zaběh. Jo, je v tom předním domku u těch vrat. Blut je ten přední dům. Teď on vybíhá z toho domku ven. Ale já nemám výhled na ty vrata, nevím, jestli je otevře. Je přímo přede mnou stojí zombíka, ho budu muset zastřelit. Tak co se zrovna, co se stane na hotelu? Já jsem teď v tom žluto-zeleným domku. Jakoby za ním. Ať se nevrátí do té tree liney, tak jsem tady v klidu. Kde se žen to? Hlede na mě tam. Tom keři tady pod váma. No, to je tady v té stodole nahoře, ne? Ano. To jsem byl já. Vím, že tam běželi dva týpci za tu pílu. Takže jeden lutuje, dva jsou v pile. A třetí. Já jsem viděl tady s červeným baťohem nebo s červeným něčím blízko u stodoly. Ale nevím, teď jsem už ho dlouho neviděl. Ale ve stodole vypadá, že nikdo není. Si neběží sem nahoru. A co tam se otáčí do ty. Si běželi dál do petry. Se podívat do té stodoly. Ale tady je stan postavený v lese. Někdo běží do té stodoly? Jo. Jo. Ale nahoře na jsme my? No, je tam stanáce v něm. Jsi v něm? No, týpek běží sem, ale... Kam? Tady nahoře, u toho stanu, když jdeš od stoly do lesa nahoru. Běží no. Sem týpek. U toho stanu. Týpek u stodoly černý. U té horní stodoly nebo kde? Jo. Jo, jo, je tam týpek, obíhá takovou stodolu za tebou. Nebo ty za ním, to je jedno. Ty vole, mě zabil, děláš si prdel. Jo, nakropil jsem ho, ale ty vole, určitě.